to natáčíš. Já jsem chtěla, kdyby se přetočila, víš? Se jí tak snažila usilovně. To my máme ještě tu pravou tlapíčku. Ale ona už se snaží, ta pravá tlapíčka. Zase si spadlo na záda. Míčo nezbědný. Už to skoro má. Za druhou tlapičku jí musíš pomoct. To už nejde. Jo, tohle chci. Ty se úplně otočí. A už je to. No to bylo Už je to. hodně pomocí, ještě navíc asi odkutáš dneska zpátky, co? Takovej skvělej pipč není. Ne, že bys nebylo trošku šikovné a nepřeháníme, to díle si spadneš, co? Už by se chtělo posunout. Mamka tě zase natáčí, co to je trapný. Matko, jsi trapná. No, to teda vykoumalo. To teda vykoumalo. Čekaj, to uložím. No jo.